Linie. Česká reformace. Hus a Jeroným. Epizoda 12. Jedna píseň říká, že stačí jiskra k založení ohně. A jakmile začal oheň hořet v jedné části Evropy, rychle se rozšířil do dalších oblastí. Jan Wyclef zanechal obrovský vliv nejen v Anglii, ale i dále v Evropě. Konkrétně zde v Praze a kraji, tehdy známém jako Čechy. Jan Hus byl prostého původu a jeho otec zemřel krátce po jeho narození. Jeho maminka pro něj hledala vzdělání a tak byl přijat na univerzitu v Praze jako sponzorovaný student. Když se dostala se svým synem do Prahy, poklekla a modlila se, aby Bůh jeho život požehnal. Byla to modlitba, která byla stále znovu zodpovězena. Brzy se odlišoval svým neúnavným přístupem ke studiu a svým bezúhonným životem. Po dokončení svého studia vstoupil do kněžství a rychle se dostal na čestné místo nádvoří krále. Během pár let se stal chloubou své země a jeho jméno bylo známé po celé Evropě. Dnes na staroměstském náměstí na jeho památku stojí jeho socha. Několik let na to, kdy se stal knězem, kázal jako kazatel v betlémské kapli zde v Praze. Zakladatel této kaple zastával důležitost kázání z písma v jazyce lidu. V té době byla Bible velmi ignorována a Hus věřil, že je životně důležité kázat písmo v jazyce lidu. V této době se Hus nyní dostává do kontaktu s Jeronýmem, který stál po boku Husa až do jeho smrti. Jeroným byl pražským občanem a z cest po Anglii sebou přinesl spisy Jana Wyclefa. Anglická královna, která přijala Wyclefovo učení, byla českou princeznou a jejím přičiněním se rozšířil vliv anglického reformátora v její rodné zemi. Hus si spisy přečetl a uvěřil, že jejich pisatel je upřímným křesťanem a spisy se mu líbily. Husův vliv rostl nejen zde v jeho rodné zemi, ale také v sousedním Německu a brzy se zprávy z Prahy dostaly do Říma a byl předvolán před papeže. Uposlechnout by bylo osudové. Český král a královna, šlechta a správní úředníci žádali o soudní proces v Čechách, ale žádost byla zamítnuta. Soudní proces postupoval bez Husovy přítomnosti, během něhož byla Praha pod kletbou. Toto vyvolalo všeobecné zděšení. Byly zakázány všechny církevní obřady, křty, pohřby, svatby. Tyto všeobecně klíčové věci života nebyly dovoleny a Řím se takto pokoušel ovládnout svědomí lidí. Ve městě vládl zmatek a Hus odešel do své rodné vsi, procházel krajem, kde mohl kázat zvědavým zástupům. Když nebezpečí a rozruch ustoupili, vrátil se do Prahy, kde spolu s Jeronýmem pokračovali v práci. V té době nebyl v Evropě jeden nebo dva, ale tři soupeřící papežové. Všichni se prohlašovali za vikáře Krista. Toto zneužívání moci v církvi mnoho lidí odsuzovalo. Nejvíce pak Hus. Tehdy vládnoucí císař Zikmund dal podnět ke svolání všeobecného sněmu v německé Kostnici, na němž se mají probrat nové hereze mužů, jako byl Jan Hus, s kterými nesouhlasili. Hus byl svolán před sněm s císařovým příslibem ochrany na cestě. Z tohoto celého příběhu vyniká modlitba Husovy maminky na cestě na univerzitu.
Chtěl bych vás povzbudit. Pokud se modlíte za děti nebo za rodiče, nikdy to nevzdávejte. Modlitba Husovy maminky byla mnohokrát v Husově životě zodpovězena způsobem, který si ani sama nedokázala představit. Možná se modlíte za své děti, které jsou na cestě do školy, nebo se modlíte za vaše milé. Neustávejte na modlitbách za ně a nikdy si nemyslete, že vaše modlitby nebudou zodpovězeny. Bůh slyší naše modlitby.